Ahoj děti, na straně nadepsané 10, plný černý trojuhelník, pokračujeme druhým cvičením, spočítej a vyber, to určitě tomu rozumíte, co s tímhletím cvičením máte udělat. Takže počítejte příklady, vybírejte z nabízených výsledků, no a samozřejmě počítejte samostatně. Prosím, dejte se do práce. děkuji. Máte zde naznačené řádky, ale já budu počítat po sloupečcích. 6 plus 3 mám vybrat. 9. 6 minus 6 mám vybrat. 0. 5 plus 5 mám vybrat. 10. 10 minus 0 mám vybrat. 10. Tak, teďka jenom udělám takhle kolem příkladu a vy už říkáte, co mám vybrat. 8. Jedna, slyším šest, tři. Pro jistotu řešení vše je zelené, výborně. Vše je zelené, no a u vás všechno správně, perfektní. Takže co si napíšete si jedničku, nakreslíte si smajlíka, jak chcete.